Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi, aby vás přivítal na tiskové konferenci před zahájením nové sezony 2023-2024. Naše dnešní setkání zde pod těžní věží bývalého dolu Anselm bude ozvláštěno i prezentací nových dresů prvoligového týmu, ale vše postupně. Dovolte mi, aby vám představil dnešní hosty. Jsou jimi výkonný ředitel klubu Michal Bělák, šéf sportovního úseku Luděk Mikloško, dobrý den, trenér A týmu Pavel Hapal, dobrý den, a nově zvolený kapitán Jiří Fleischmann. O úvodní slovo bych poprosil Michala Běláka. Dobrý den, já vás vítám všechny tady v areálu Landek. Jsem rád, že se potkáváme na tomhle neobvyklém místě, ale určitě místě spojeném s historií Baníku Ostrava. Já jsem si tady na úvod Baníku a hornictví a chviličku budeme muset počkat, než výtah vyjede, ale věřím, že bude to stát za to. Já bych chtěl poděkovat klukům, že absolvovali ten výjezd nahoru. A my jsme si k tomu představení dresu připravili ještě video. Poprosil bych taky kolegu, jestli by to mohlo tady pustit na obrazovku. A právě s tím, že ty některé změny, které jsou, tak budou vysvětleny v tom videu. Start a new history for Baník Ostrava.
Jak jste právě viděli, tak my první a ve druhé variantě dresu jsme se rozhodli přidat ten prvek toho proužku. Jednak jsme se tímhle inspirovali v minulosti a jednak ty dresy, vlastně všechny tři varianty vznikaly ve spolupráci s zástupci naší Ultrasky, kterým bych chtěl poděkovat. A ten třetí dres, který je zcela jiný oproti tomu, co jsme měli v posledních sezónách, tak ten je inspirován ať už barvami, tak nějakými symboly na dresu, právě hornickou tradicí Baníku Ostrava. Já doufám, že v těchto dresech Baník dobře vykročí do nové sezóny a bude to sezóna, kdy Baník, věřím tomu, že bude zase dále od doby, kdy vlastně do Baníku vstoupil současný majitel, to se týká jak z pohledu nějaké ekonomické stability, z pohledu rozvoje infrastruktury, která je nezbytná. A mimo jiné, tady ta ekonomická stabilita nám umožnila to, že jsme mohli na sportovním poli přivést takový počet hráčů, já doufám kvalitních hráčů, o tom bude dále mluvit Luděk. Chtěl bych poděkovat všem partnerům a mimo jiné hlavně permanentkářům, kteří k dnešnímu dni zakoupili více permanentek než před tou minulou stoletou sezónou. A já doufám, že ten počet permanentkářů a celkově návštěvníků na stadionu se bude neustále zvyšovat. Za mě to je dnes na tom úvodnímu slovu všechno a předám slovo dále. Děkuji za úvodní antré. Nyní bych předal slovo Luďkovi Mikloškovi, který vás seznámí se změnami v kádru a obecně s přestupovou politikou Baníku v letní pauze. Dobrý den, tak já bych k tomu samozřejmě chtěl jenom říct, že jsme těch přestupů teďka udělali víc, protože jsme cítili, jak už jsem říkal v zimě, že nechceme moc zasahovat do toho kádru. Samozřejmě ty zimní přestupy jsou hodně složité a většina těch týmů, ty hráče má buď teda hrají v základních sestavách, anebo by se museli kupovat hráče, kteří jsou u nich na lavičce, jinak samozřejmě nikdo nechce v zimě pustit hráče za nějaké slušné peníze a vždycky bychom museli přeplácet, takže do toho jsme se nechtěli pouštět a spíš jsme se chtěli připravit na to léto, kdy náš scouting tým a všichni my tady kolem jsme prostě tvrdě pracovali půl roku na tom vyhledávání těch hráčů a vytipovávání a samozřejmě v létě jsme doufali, že se nám podaří aspoň 5-6 hráčů přivést. Když veznu i hráče, které jsme měli teda že jsme mohli uplatnit na ně obci, kteří už u nás teda byli, tak vlastně je to 13 hráčů. Takže ta přestavba toho týmu je veliká. Samozřejmě nechci se vymlouvat, nechci se omlouvat, určitě to chvilinku bude trvat, než si to sedne. Dá se říct, že ti hráči jsou nějakých 5 týdnů pohromadě a absolvovali tvrdou letní přípravu. Teďka se už pomalinky to dolaďuje k tomu prvnímu utkání a věřím, že ten tým bude kvalitní. Určitě si myslím, že se nám podařilo ten tým zrychlit a myslím si, že ta síla dopředu, že by měla být mnohem větší než ty předešlé sezóny. Díky. Trenéra Pavla Havala bych nyní poprosil o zhodnocení letní přípravy. Dobrý den všem. Tak samozřejmě ta letní příprava je krátká, je tady hodně změn, ale já v tohleto mužstvo věřím a ukazovalo se mi to i v tom tréninkovém procesu, takže byli jsme spokojeni s celým tím tréninkovým procesem, ať už se soustředěním nebo s přípravnýma utkáníma, které jsme odehráli, tak to mužstvo pracovalo velice dobře. Samozřejmě ta návaznost z hráče na hráče je trošku složitější, protože přece jenom se ti hráči, hlavně ti noví, i s těma hráčema, co zde zůstali v tom kádru, ta součinnost a ta souhra je trošku složitá, ale musím říct, podle těch utkání, které jsme odehráli, tak
to do sebe zapadalo, má to hlavu a patu a myslím si, že i hráči k tomu přistoupili velice zodpovědně, takže já jsem byl velice spokojený nejen s výsledkama, i když jsme v té přípravě myslím jednou prohráli, dvakrát remizovali a zbytek jsme ty utkání zvítězili, tak jsme se snažili to mužstvo nachystat na dvě varianty, ať je to hra s tříobráncovým systémem nebo se čtyřobráncovým systémem, který dobře známe. Tak jsme teďka variabilnější, jak řekl Luděk, jsme určitě rychlejší, pohyblivější, proto jsme se snažili dovést hráče právě rychlejšího charakteru nebo typu, což se nám povedlo a já jenom věřím, že teď je důležité vstoupit do sezóny úspěšně a motivovat hráče tak, aby rychle zapomněli na tu minulou sezonu a ta nová sezona aby byla daleko a opodstatně lepší a kvalitnější než ta předchozí. Děkuju. A na závěr první části dostává slovo nový kapitán Baníku Jiří Flašman. Jiřího bych se zeptal, jak probíhá léčba jeho zraněného kolena, kdy ho znovu vidíme na trávníku. Dobrý den. Tak léčba probíhá dobře. Já si myslím, že už pomalu začínám trénovat s týmem nějaké rozcvičení a přihrávkové cvičení, takže se pomalu zapojuju a do 14 dnů bych chtěl absolvovat úplnou zátěž. A pak už bych snad měl být připravený do utkání. Díky a otvírám druhou část tiskové konference, ve které budou pokládat dotazy zástupci médií. Pouze vás poprosím, abyste se ptali na mikrofon. Takže kdo je první? Sport. Dobrý den, chtěl bych se zeptat, jak Lučka Mikloška, tak trenéra, na ten počet hráčů v kádru, teď jsme dostali soupisky jich přes 30, tak co s tím budete v příštích týdnech dělat? Děkuju. Tak samozřejmě těch hráčů momentálně máme víc. Já tady, Michal, by byl radši, kdyby toho bylo míň, ale samozřejmě nechceme držet 30 hráčů v týmu, samozřejmě se snažíme vybrat to nejlepší, co v tom týmu teďka je. A říkám, máme tam nějaké hráče, které bychom rádi uvolnili na hostování, protože cítíme, že jsou to hráči, kteří by neměli takový prostor v tom prvním týmu u nás. Neměli by tam tu minutáž, takže ještě se budeme snažit tady ty hráče posunout někam do druhé ligy nebo do ligy, když je někdo bude chtít, aby prostě hráli a aby se vykopali a třeba za půl roku nebo za rok se mohli vrátit zpátky a být plnoplatnými členy našeho týmu zase. No já to jenom doplním, že prakticky my jsme v té minulé sezóně měli, řeknu, kádr nějakých 22 hráčů, ale stalo se nám, že v závěru sezóny jsme se strachovali hlavně v některých řadách, ať to byli, řeknu, stopeři, že nám vypadlo hodně hráčů ze zdravotních důvodů a proto jsme se letos rozhodli ten kádr mít trochu širší než v té loňské sezóně. Děkuju. Další otázka. MF Dnes. Dobrý den. Zmínili jste, že chcete mít ten kádr teda širší než v té minulé sezóně, takže optimální počet těch hráčů vidíte, kolik by teda ještě mohlo odejít? Tak co se mě týká, já si myslím, že takových 25, 26, ale ta možnost, dejme tomu, právě pracovat tím, že i teď se víc budeme propojovat s B týmem, tak si myslím, že těch hráčů i těch talentovaných, takže dejme tomu, že bych mohlo být víc, jakoby to číslo vám přesně neřeknu, ale s tím, že ta propojenost bude, že třeba do toho tréninkového procesu si těch hráčů budeme brát víc, ale takové to číslo nějak je 25, 26 hráčů. Děkuju, další otázka. Co od něho očekáváte, od Daniho a tak dále. Děkuju. Tak my jsme se v minulosti bavili o tom vlastně, že bychom ještě potřebovali rozšířit realizační tým o jednoho asistenta a shodou okolností Dani Sel
se mi ozval, jestli bych mu nepomohl, že bych chtěl jít trénovat někde do Evropy, že bych chtěl získat zkušenosti z Evropy, tak okamžitě mě napadla ta myšlenka, že prostě proč by nemohl jít k nám teda, kdyby měl ten zájem, takže jsem ho hned oslovil, jestli by teda měl tu chuť jít jakoby do Česka. Jeho to zaujalo, tak jsme ho pozvali, ať se přijede podívat, aby věděl vůbec, do čeho jde. Byl velice mile překvapen těmi podmínkami, které prostě máme, a okamžitě souhlasil s tím, že by teda přišel jakoby pracovat k nám. Brali jsme ho i z důvodu toho, protože je to trenér, kterého znám velice dobře, když byl šéf trenérem mládeže ve West Hamu, nějakou dobu působil v Chelsea a v jiných klubech, takže prošel si opravdu vším, od mládeže až po dospělý fotbal, a je to trenér, který velice dobře pracuje s mladými hráči a snaží se prostě posouvat dál, takže on hlavně bude mít tady roli toho trenéra, který se bude věnovat těm hráčům individuálně, bude s nimi pracovat a bude se snažit je zdokonalit a zlepšit. No, co se mě týká, tak samozřejmě je to krátký čas, ale myslím si, že to je člověk na naší vlně a všechno, co nás obohatí v tom fotbale, tak je přínosem, a já si myslím, že donesl už dnes nějaké prvky do tréninkového procesu. Beru ho jako plnohodnotného asistenta, i když ta myšlenka je, že se bude věnovat mladším hráčům nebo hodně mladším hráčům, tak my budeme čerpat i z jeho zkušeností a řeknu z toho anglického fotbalu, takže pro nás velké obohacení a komunikace mezi náma je plynulá. Samozřejmě ta angličtina je trošku lámavá z naší strany, ale máme tam kluky, kteří mluví výborně anglicky, hráči skoro všichni ovládají angličtinu, a naopak on už od prvního dne se začal učit česky, takže už měl, myslím, že v minulém týdnu jednu hodinu češtiny, takže je vidět, že ten zájem má, a jak jsem řekl, v té kanceláři trenéru to funguje úplně v pohodě. Jo, já bych jenom dodal, že vlastně po první hodině angličtiny ráno mi zaklepal na dveře, vešel dovnitř a zařval: Baník, Čičo. Jo, takže učí se velice rychle. Děkuju, další otázka. MF dnes? Ještě bych se ptal na brankáře, máte už jasno, kdo bude jednička, máte tam tři na soupisce, takže jak to řešíte? Tak co se týká brankářů, tak samozřejmě byla by to spíš otázka pro trenéry golmanů, ale my víceméně jasno máme, ale ne o tom, kdo je jednička. Myslím si, že máme tři vyrovnané golmany dneska, i když Hrubas možná má nejméně zkušeností, tak aspoň v těch prvních dvou golmanech máme jasno, že jsou oba dva, řeknu, velice vyrovnanými golmany, a my se teďka rozhodneme do prvního utkání, kdo půjde do brány. Nicméně víme, že Lety je tady s náma dlouho, pomohl nám vlastně v minulé sezóně neskutečně v té změně v bráně, pomohl nám k záchraně, a myslím si, že on určitě si zaslouží být možná v tom prvním počátku té ligy v bráně, ale nicméně víme, že ty golmany máme velice vyrovnaný. Děkuju. Další dotaz. Tak znovu MF dnes. Jestli na to můžu navázat, klub nabídl Honzovi Laštůvkovi nějakou práci, už je jasno, jestli teda ji přijal, nebo to s ním řešíte, nebo co bude dál? Tak s Honzovi jsme nabídli práci. Já bych s ním chtěl mluvit osobně teprve v pátek, ale zatím přislíbil, že by pracoval u mládeže, u dorostu, a že by pomáhal Ondrovi Volšíkovi s brankařema u mládeže. U dorostenců. Děkuju. Sport? Fanoušky zajímá jméno Srdžan Plavšič. Jednáte o příchodu, zvýšila se nějak procentička naděje, že by dorazil? Tak samozřejmě my ten zájem máme, ale není to jenom o tom našem zájmu, je to samozřejmě o jeho agentovi, je to o něm samotném. A jeho touha vždycky byla jít hrát někam do zahraničí, takže
vlastně čekáme pořád na to, jestli ho osloví nebo jestli se dohodne s nějakým zahraničním klubem. Věřím tomu, že pokud by se nedohodnul, tak že by byla velká naděje, aby skončil u nás. Děkuju. Další otázka. Trenérem zaujalo mě, že zástupcem kapitána Filip Blažek, který je vlastně měsíc v Ostravě, tak čím si získal takovou vaši důvěru, nebo možná kabiny, nevím, jestli byste to mohl, je to nezvyk. Ne, kabiny, my jsme vlastně včera proběhlo volba kapitána, myslím si velice regulérní a my všichni respektujeme a já tady samozřejmě Jirka byl zvolen, což jsme i očekávali a to, že byl Filip Blažek zvolen jako asistentem, tak on je vidět, že on je to vůči typ, byl kapitánem ve Skalici a získal si spoluhráče svým chováním, svým, má respekt na hřišti v tréninkovém procesu, takže asi z toho důvodu, takže jo, my to přejem. Samozřejmě pokud Jirka nebude na hřišti, jeden z dvou dalších, ať to je Kali nebo Filip budou na hřišti, tak tu kapitánskou pásku ponesou a my to absolutně všichni respektujeme. Děkuju. Mofo dnes. Zmínili jste, že zřejmě 13 hráčů by mělo být nových, jestli se to všechno podaří dotáhnout. Máte už, trenére, jasno, kolik z nich by třeba mohlo být v tom základu? Co se týká samozřejmě toho zápasu teď v Liberci, tak bude hrozně důležité a podstatné zdravotní stav, protože přece máme tam jenom nějaké šrámy. Ale víc asi jasno máme, ale kolik jich tam bude, to vám teď asi neřeknu. Ale určitě tam někteří budou. Asi to vychází z toho počtu. Díky. Česká televize. Dobrý den, poprosím pana Mikloška. Máte spoustu nových hráčů, hodně z nich je známých jmen, nejsou to žádní úplně mladí, neskušení. Navíc, jestli Srky vyjde, tak co by měl Baník vlastně předvést té nové sezóně? Co chcete, jaké máte cíle vlastně takhle? Tak jak už jsem řekl na začátku, ten tým, já to pořád beru, že ten tým je v nějaké přestavbě a samozřejmě už jenom ty typy těch hráčů a věková hranice těch hráčů naznačuje to, jakým směrem chceme jít. To znamená, že nechceme přivádět hráče staršího věku, chceme přivést hráče, přivedli jsme hráče už zkušenější, kteří mají něco odehrané, přivedli jsme hráče i z druhé ligy, kteří jsou mladí, talentovaní, a chceme s nimi pracovat, chceme je posouvat dál, takže to jsou hráči prostě pro naši jakoby budoucnost. A samozřejmě uvidíme v dalším přestupním období, co ještě tady do toho týmu budeme potřebovat doplnit, na které posty a budeme se snažit prostě ten tým už zdokonalovat, nemělo by těch hráčů už být tolik, ale potom už přivést třeba jednoho, dva kvalitní hráče prostě, aby to doplnili, a nebo zase nějaké mladé hráče, s kterými budeme chtít pracovat. Takže to je taková jakoby aspoň moje filozofie, zatímco se bavím i s trenérama, tak s tím souhlasí a chtěli bychom jít tady tou cestou, že přivádět tady ty hráče, ale tak, aby jsme prostě byli schopni hrát na lepších příčkách než určitě minulou sezónu. Díky. Další otázka. Je to všechno? Tak sport? Jestli evidujete i nějakou třeba nabídku na někoho, bavili jsme se spíš o příchodech, tak před měsícem, před dvěma, před eurem bylo téma Karel Pojezdný nebo Filip Kaloš. Moc jim to teda nevyšlo, ale chci se zeptat, jestli i tohle je varianta reálná, třeba jestli je něco na stole nebo nějaký naťukávání. Děkuju. Tak momentálně není na stole vůbec nic. Samozřejmě klukům to euro moc nevyšlo a to jsou prostě utkání, kdy někdy stačí jedno dobré utkání a ta nabídka přijde a potom, když se to otočí obráceně, tak samozřejmě nic není a to je ten jejich případ teďka. Děkuju. Deník? Když se teda koukneme na tu nadcházející sezonu, tak jaké by měly být ambice přímo v rámci ligové nebo pohárové, poháru, na co budete cílit? Tak samozřejmě s tím kádrem, co máme, tak určitě bychom chtěli se posunout dál, chtěli bychom hrát v těch horních příčkách. Zatím těžko říct,
Těžko říct, jestli budeme pátí, šestí, ale nebo třetí, těžko říct, fotbal je složitý někdy tady v tomhle a je to trošičku někdy i o tom štěstí a jak si to všechno sedne a u nás, říkám já pořád, těch hráčů je opravdu hodně, kteří přišli a chvilinku to bude trvat, než si to sedne, ale zatím to vypadá dobře a ti kluci pracují velice dobře a je vidět, že tam je vynikající atmosféra teďka, je tam konkurence a já věřím, že ta konkurence ty hráče bude posouvat dál. Trenére, jak vy to vidíte? Tak já podobně, po té loňské sezóně samozřejmě každý byste chtěli rádi slyšet nějaké naše umístění v tabulce, což my teď vám neřekneme, protože my budeme chtít pracovat tak, jak i když je to klišé zápas od zápasu, ale je náš cíl určitě je být určitě někde jinde, než jsme byli v té minulé sezóně, takže uvidíme, to mužstvo je určitě velice kvalitní, jak jsem řekl, pohyblivý, je tam spousta dobrých charakterů v tom týmu a já věřím, že se to prokáže hlavně na hřišti. Jenom, Luďku, když odmyslíme eventualitu Plavšiče, tak jinak je ten kádr kompletní, hotový, nebo ještě je nějaký reálný příchod? Ne, tak ten kádr už je hotový, to jedině, kdyby, já nevím, přišlo, ne, to ani nechci vyslovit, nějaké zranění vážné na některém postu, tak bychom asi museli ještě přemýšlet, ale ten kádr už je uzavřený. A jenom přivedli jste Patrika Kpouza z Šerifu Tiraspol. O čem to vypovídá, že jste schopni z takového klubu přivést hráče, který má evropské zkušenosti, hrál v minulé sezóně poháry? Tak samozřejmě o Patrika my už jsme měli zájem právě v zimě a to byl právě ten příklad, kdyby jsme ho vzali v zimě, tak by to bylo možná za dvojnásobnou cenu. A jsme to neudělali, samozřejmě jsme ho sledovali dál. No a potom se teda naskytla ta situace, že Patrik chtěl jakoby odejít z toho klubu, chtěl zkusit něco jiného a když jsme mu prostě vysvětlili, co je Baník, jaký to je klub, tak prostě neváhal a přišel k nám. Další otázka? Sport? Možná na Michala, seš tam nejdýl z pánů. Povedl se Sor, povedl se Tyžany. Je to nějaká myšlenka klubu občas zabrouzdat do těchto vod a pomoci tím do rozpočtu, i typologie hráčská z Afriky je jiná. Tak jestli se o tom bavíte, zároveň jak je důležité to jako nezaplevelit, aby odchovanci měli cítili šanci a podobně, protože to je asi tenká hrana, která hodně fanoušky zajímá, tak mě by zajímalo, jaký je vlastně nastavení uvnitř. Tak já bych byl rád, kdyby každý přestupový období byl buď Sor nebo Tyžany, ideálně oba dva, protože samozřejmě ty transfery byly pro Baník velice výhodné a bohužel, nebo bohu dík, ten fotbal je prostě takový, že dneska tým z odchovanců nebo z velké části odchovanců tady v republice a v regionu v Evropě poskládá opravdu velice málo klubů. My samozřejmě, já jsem se o tom zmínil v tom úvodním slovu, investujeme do infrastruktury proto, aby jsme měli kvalitní akademii. Ale jak bych to řekl co nejlépe. Odchovanci dostanou šanci, ale pak jak s ní naloží, to je na nich. My samozřejmě můžeme se vždycky zlepšit v tom, jak s nimi pracujeme a to už v akademii nebo pak dále, když se teda zvisty dostanou na bazaly do A týmu nebo do B týmu, který by se měl taky se stěhovat na bazaly právě kvůli provázanosti, o které mluvil trenér. Ale nikdo tu práci za ně neudělá. Ten seznam hráčů, který měli před sebou možná zářnou budoucnost a nenaplnili, tak ten je strašně, strašně dlouhý. A co se týká hráčů z Afriky, máme nějakou spolupráci, která se nám minimálně na případu těch dvou
mládežnických nemusí být úplně ta nejsprávnější cesta. Díky. David Procházka. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat asi Michala a Pavla právě na odchovance Samuela Grigara, který odešel do Interu Milan před 17 lety, vlastně, no, před svými 17 lety a po 3 letech se vrátil, tak v jaké fázi, protože je podobný ročník nebo stejný ročník jako Matěj Šín, ten tu zůstal, hraje stabilně, tak jak je na tom Samuel? Já jenom k tomu si dovolím říct, že my když jsme vlastně sama prodávali, tak jedna z ne podmínek, ale jedna ze součástí té smlouvy bylo to, že když Samuel se neprosadí do prvního týmu a nebo nebude mít dobrou nabídku, ona asi každá nabídka je dobrá z první italské ligy, tak Baník bude mít, řekl bych, nějaké přednostní právo na to, aby se ten hráč mohl vrátit. Samuel už tehdy, když odcházel, tak to byl hodně cílevědomý kluk, hodně uvědomělý a já jsem rád, že si vyhodnotil ty možnosti, které v tu chvíli měl a rozhodl se jít zpátky do Baníku. Vždycky každý odchovanec, nebo skoro každý odchovanec má dveře otevřené a já jsem rád, že ho tady máme zpátky a samozřejmě tomu přispělo i to, že má v kádru jak Matěje, tak Hrubase. Tak já to musím asi zopakovat, ale co se mě týká, tak je tady s náma krátkou dobu, prakticky přišel z nějaké individuální přípravy, dneska odehrál poločas, teď před chvílou mi volal Pepa Dvorník, ještě jsem ho nevzal, tak mi chtěl dát report o klucích, kteří tam byli hrát, takže byl odehrál teď dneska poločas a trénuje s námi, myslím si, že co se týká poctivosti a toho charakteru, tam není pochyb, a teď uvidíme, jak se bude dál posouvat, jak na sobě bude pracovat a jak my s ním budeme pracovat. Děkuju. Další otázka, sport. Jirko, zdravím. Dlouhodobý téma, konkurenti vaši. Zase vám jich přibylo, 4 leví beci. Hádám správně, že jim to nedáte zadarmo opět. Tak to říkám vždycky, že to nedám zadarmo, ale teďka je pro mě důležitý hlavně se dát dohromady, abych byl zdravotně v pořádku a pak určitě budu dělat všechno pro to, abych trenérovi zamotal hlavu, protože ještě se mi končit nechce a budu na tom dál makat. A já si myslím, že ta konkurence mi může jenom pomoct, takže já s tou konkurencí určitě problém nemám. Děkuju. Další otázka. Sport. Možná poslední věc na Lučka. B tým, taky velké téma. Půjdete po postupu? Tak samozřejmě měli jsme o tom velké diskuze, jakým směrem vlastně jít, protože my v první řadě jsou pro nás hráči a výchova těch hráčů a to jsme teďka udělali vlastně i v případě 5 hráčů, které jsme pustili do druhé ligy, do Kroměříže, protože pokud o ty naše hráče má zájem klub z druhé ligy a můžou tu druhou ligu hrát ještě pod, věřím, dobrým trenérem, tak samozřejmě pro ty hráče je asi tohle lepší, než je držet za každou cenu v našem B týmu a chtít postoupit. Takže tady jsme upřednostnili tuhle cestu pro tyhle kluky a samozřejmě já si myslím, že máme pořád dost hráčů a kvalitní hráče i v tom B týmu, když teďka ho doplnili 4, do přípravy šli 4 hráči z dorostu a zatím vypadá, že se tam zabydlují, takže určitě se o to pokusíme se do toho týmu dostat a samozřejmě během sezóny uvidíme, jak to bude, chceme to provázat s A týmem, tak uvidíme, jestli by i první tým mohl pomoct v tom postupu. Ale určitě se o to pokusíme. Děkuju. Další otázka. Je to všechno? Pokud nejsou další otázky z pléna, tak bych si dovolil ukončit oficiální část. Samozřejmě jsou vám jednotliví hosté k dispozici pro individuální rozhovory. Děkujeme za to, že jste přišli a naschledanou. Tak jednu otázku dostal.